Rybí, nečum, záděra. Jsem tady nesík nahrát, to bylo nějaký rychlý. Tak kolik výher? Zatím žádná, ale my jsme hráli jenom jeden zápas. No tak ty bláho, to se lepší odpočatý teda. Nechali vyhrát nějaký žlutý mrchy. Jo, nějaký nečum vlastně, viď? Mm. Tak nečum. Nečum. Jdeme za tým. Jdeme za tým, chlapeč. To bude prdel, chlapeč. Otevíráme si účet. Takže, paškáš Urškovice včera. To mě nezajímá včera. Ale včera to vůbec nikomu necpí. Ale turnej to je na očereška. Ale vůbec. To děloši. Máme chůru. Nesouhlasím. Ne, dobrá. Výborně. Dáme, uplou. Zahrabal pěkně, hele. Nevadí! Teď starty na ty balóny, ty vole. Ještě teď tam hoří uhlík, vole. Hele, za mladá bys to měl. Ňupka. Větší! Malá. Tak Číča nám to celý zkazil. Tak to. No, prohráli jsme to. To je špatně. Díky Číčovi mu se nedá balón. On to neumí. To je krásný! To bylo finále, jo? Hezký! Hezký borci! Hezký! Hezký! Dobrý to bylo. Hezký borci! Dobrý kluci! Šampioni! Ale tisícovka za pět. No, už zase ty jeho platy tady. Ano. Tak ne, pojď se, pojď. Rokama jsem se pojď. Ty krásno.
Rumun! Ještě! Jo, to je ono! Bum, a zase na něj. Lehký nesmysly, ale už se rozhodně vypsali za to. Necháme to tak.